Ludvík Svoboda, žijící v letech 1895 až 1979, byl celý život více vojákem než politikem. Manžel jeho dcery, pozdější normalizační ministr kultury Milan Klusák, žijící v letech 1923 až 1992, mu trochu nahrazoval syna, o kterého přišel za okupace. V úterý 25. listopadu 1941 si podplukovník Ludvík Svoboda do svého deníku zapsal: dnes je mi 46 let. Jsem s výsledkem své práce spokojen. S nemenší energií, poctivostí, vírou a odhodlaností budu pracovat dále pro dobro lidské společnosti, zvláště československého národa. První a nejdůležitější úkol je býti platným při osvobození československého národa od německých fašistů. K tomu vynaložím všechny své síly a um. To přísahám. Se vzpomínkami jsem u tebe, moje nejdražší Iruško, a vás, mé nejdražší dětičky, Zoenko a Mirečku. Vím, že i vy všichni na mne dnes vzpomínáte. Jsem a zůstanu jenom váš. Váš! Podplukovník Svoboda byl v době zápisu v Kujbyševě na západní Sibiři, odkud se o několik týdnů později přesune do Bozuluku, kde se pod jeho velením začne formovat československá vojenská jednotka. Jeho rodina, které adresoval svou vzpomínku, právě prožívala v protektorátu svou tragickou hodinu. Shodou okolností v den Svobodových 46. narozenin provedlo gestapo rozsáhlou zatýkací akci proti lidem, kteří pomáhali výsadkářům vyslaným ze Sovětského svazu. Klíčovou roli v této pomoci hrála Svobodova manželka Irena, která ukrývala v rodinném domě v Kroměříži postupně několik parašutistů i s jejich vysílačkou. Několikrát se jen náhodou vyhnula prozrazení a když dostala zprávu, že síť byla odhalena, podařilo se jí na poslední chvíli s oběma dětmi, 16-letou Zoe a 17-letým Miroslavem, uniknout a ukryt se u příbuzných u Třebíče. Miroslav ale trval na tom, že musí varovat další lidi a odjel za svým strýcem do Nezamyslic, kde byl gestapem dopaden. Úkryt matky a sestry během brutálního mučení neprozradil. Byl odeslán do koncentračního tábora Mauthausen a tam 7. března 1942 zavražděn. Na stejném místě byli popraveni dva jeho strýcové a synovec. Jeho babičku nacisté zavraždili v Ravensbrücku. Dalších 15 členů Svobodovy rodiny bylo do konce války vězněno v internačním táboře ve Svatobořicích. Irena a Zoe Svobodovy se 3,5 roku skrývali u známých na Vysočině a později u Moravského Krumlova. S manželem a otcem se shledali až po osvobození 9. května 1945. Ludvík Svoboda určitě nikdy neplánoval, že by vytvořil nějakou rodinnou politickou dynastii. Dokonce i do politiky se dostal jen shodou náhod. Narodil se v početné selské rodině v Hroznatíně mezi Velkým Meziříčím a Třebíčí. Trajektorii jeho života poprvé změnila první světová válka. Narukoval na ruskou frontu a v září 1915 padl do zajetí. Vstoupil do legií, účastnil se slavné bitvy u Zborova a domů se vrátil v hodnosti kapitána přes Vladivostok, Panamu a Terst teprve v září roku 1920. Krátce hospodařil na rodném statku, pak ho předal mladšímu bratrovi a stal se vojákem z povolání. Ve 20. letech sloužil na Podkarpatské Rusy. Naučil se tam maďarsky a tuto řeč pak vyučoval na vojenské akademii v Hranicích. V roce 1934 byl povýšen na podplukovníka a převelen k domovskému pluku do Kroměříže. Svobodu poutal velmi silný cit k manželce Ireně, s níž se oženil v roce 1923 i dvěma dětem. Jeho válečný deník, který tiskem vyšel až v roce 2008, je dokladem toho, že během téměř 6-letého odloučení na svou rodinu velmi často myslel a modlil se, aby se manželce a dětem nic nestalo. Než ilegálně v červnu 1939 odešel do Polska, vyžádal si několikrát souhlas své manželky. Irena neměla žádné pochyby o tom, že její manžel jako voják musí odejít bojovat za osvobození vlasti do zahraničí. Paradoxně to pak byla spíše ona a její děti, kdo byl v boji s nacisty více ohrožen na životě. Smrt syna Miroslava, o které se dozvěděl až během bojů na Dukle na podzim 1944, Svobodu těžce ranila. Bolest později znásobilo poznání, že německý teror
nepřežili další blízcí. S praktickou politikou se voják Svoboda setkal poprvé až v Sovětském svazu, kdy musel zaujímat stanoviska k nejrůznějším sporům, které provázely budování a nasazení československé zahraniční armády. Svoboda byl možná poněkud naivní a přímočarý. Podle historiků Jana Gebharta a Jana Kuklíka hrála v jeho postojích hlavní roli ctižádost. Při svém nesporném vlasteneckém zanícení si ani neuvědomoval, když byl využíván a často i zneužíván jako nástroj prosazování zákulisních politických a mocenských cílů. Spekulace o tom, že se za války stal sovětským agentem, se neprokázaly. Faktem ale zůstává, že po celou svou další kariéru byl vždy loajální k sovětské velmocenské politice. Přestože do komunistické strany oficiálně vstoupil až na podzim roku 1948, od roku 1945, kdy se stal ministrem národní obrany, zastával v politice prokomunistické postoje. To ale tehdejším pravověrným fanatickým komunistům nestačilo. Svými vlasteneckými postoji, legionářskou minulostí a sepětím s buržoazní armádou byl Svoboda v čele ministerstva obrany cizorodým prvkem. A to přesto, že svým jménem kryl po únorové čistky, během nichž byly z armády vyhozeny tisíce důstojníků spjatých s demokratickým režimem. V dubnu 1950 byl na postu ministra národní obrany nahrazen Gottwaldovým zetěm Alexejem Čepičkou a přesunut do okrajové funkce náměstka předsedy vlády, pověřeného vedením Československého státního výboru pro tělesnou výchovu a sport. I z této funkce byl v září 1951 odvolán. Před procesem s Rudolfem Slánským v listopadu 1952 byl zatčen. O několik týdnů později byl zřejmě na popud Moskvy propuštěn a penzionován. Léta v nemilosti trávil Svoboda s manželkou v rodné obci, kde se podílel na založení jednotného zemědělského družstva. Podle jeho představ do něj měli vstoupit všichni místní zemědělci, což se i stalo. Když byl zatčen, využili to okresní komunistické orgány k vyloučení větších sedláků z družstva. Tito takzvaní kulaci, včetně Svobodova bratra a matky, byli pak z vesnice násilně vystěhováni. Domů se mohli vrátit až po 3 letech. Rehabilitován byl generál Svoboda v roce 1954 díky intervenci Nikity Chruščova. Sovětský vůdce znal Svobodu z doby války a když přijel do Prahy na 10. sjezd KSČ, dotazoval se již na letišti, kde je. Svoboda byl přivezen na sjezd a Chruščov ho především demonstrativně objal. Díky tomu mohl pak Svoboda v letech 1955 až 1958 zastávat funkci náčelníka Pražské vojenské akademie. Poté se ve Vojenském historickém ústavu věnoval psaní pamětí a účastnil se mnoha debat k výročím spjatým s druhou světovou válkou. Po pádu Antonína Novotného na počátku roku 1968 začalo nové reformní vedení KSČ hledat na funkci prezidenta někoho, kdo měl důvěru nejen strany, ale i obyčejných lidí. Ludvík Svoboda se k tomu hodil téměř ideálně. Legionář, vlastenec, bojovník proti fašismu, komunista, ale pronásledovaný v 50. letech. Svoboda měl navíc nesporné charisma a mezi šedivými aparátčíky na první pohled vynikal. Jak si všimla historička módy Miroslava Burianová, oblek i stejnokroj nosil se samozřejmostí muže, kterému je nátura gentlemana vlastní. Do čela státu byl zvolen 22. března roku 1968. Poprvé od roku 1938 proběhla volba prezidenta tajně. Ludvík Svoboda se stal jednou z tváří Pražského jara. Na jeho přání se z Ameriky do Prahy předčasně vrátil jeho zeť Milan Klusák, který v New Yorku zastával diplomatický post stálého zástupce při OSN. Manžel jeho dcery pak na Hradě zaujal funkci neoficiálního poradce, podobně jako jeho manželka Zoe, která asistovala zejména své matce v roli první dámy. Milan Klusák doprovázel Ludvíka Svobodu také na jeho cestě do Moskvy po sovětské invazi. Tam Svoboda vyvinul značný nátlak na reformní politiky, aby podepsali protokol legalizující sovětskou invazi, která nikterak nezvyklala jeho základní geopolitické přesvědčení, že Československo je a musí zůstat vazalem Moskvy. Po srpnu 1968 vytvořil Svoboda politický tandem s Gustávem Husákem, jehož pomohl v dubnu 1969 zvolit do čela komunistické strany. Ambiciozní machiavelista Husák ale svého patrona dlouho nepotřeboval.
Na přelomu let 1969 a 70 prosadil rozpuštění prezidentského poradního týmu a roztržku dokonal, když o dva roky později znemožnil Svobodovi vydat druhý díl jeho vzpomínek. Ten vyšel až po roce 1989. Ludvík Svoboda se stal loutkou normalizačního vedení komunistické strany, kterou režim používal zejména k reprezentaci v zahraničí. Již v červnu 1972 postihla ale Svobodu během recepce na počest indické premiérky Indíry Gándhíové mozková mrtvice. Sám projevil několikrát touhu abdikovat, ale nebylo mu to povoleno, protože v předsednictvu strany neexistoval konsenzus, kdo by ho měl vystřídat. Když byl prezidentem zvolen v roce 1974 na druhé období, nebyl již fakticky schopen funkci vykonávat. Mandátu byl zbaven 28. května 1975 jako jediný československý prezident zvláštním ústavním zákonem, protože podle mínění normalizátorů by jeho abdikace již nepůsobila věrohodně. Na jeho místo byl pak nepřekvapivě zvolen Gustáv Husák. Další 4,5 roku prožil Svoboda v rodinném ústraní. Zemřel 20. září 1979. Jeho státní pohřeb spontánně navštívilo velké množství lidí. Jeho manželka ho přežila jen o 9 měsíců.